Tak, kam ses dneska vydal? Nevím, ani kam jdeme. Jak nevíš, kam jdeme? Proč jsi taky hrbatý? Hala, něco takového, hala. Na Haldu. Halda Ema. Řekni dědovi. Dědo, my jdem tam, kde ty jsi to vykopal. To děda tam narubal všechno to. Že? Skoč, ale nepodles. Ach jo. Co to je? Co? Tady toto, víš, co to je? Plyn. Tak co, řekni. No, aby šel pryč ten plyn, co je pod tou. No ten metan, že? Ze šachty. Aha. Tak, cestička nám ubíhá pěkně. Ale sluníčko nějak zalízá. O, tych je? Jde. Dobrý den. Dobrý den. Který se ti líbí? Maťo. Jo? Takovou stezku, ale jsem tu našel. Ještě musíme nahoru, dívej. Už je teplo docela. Jo, hřeje to? Co? Ten kopec hřeje. To je mi teplo. To je výška, já už nemůžu. Musíme si pomáhat. Já natačím na šestiny. Dobrý kopec, co? Tady to hoří. Maci. A on tričko, když asi tady to šlo, ne? Tak, teď už jsme úplně na vrcholu. Tady je... No, nějaký hrobeček, že? Pojď na to vylézt. Tady ten kamen. Teď si na něho asi nejvíš. To nevím. Ty paní, to byl on. Tak. Matěj má od Ježíška dalekohled. A
tam nezahučíš někde. Ten háčko si prořeši. Jestli tam anděl není v robotě. Nebo strejda Zdenek. A už jdeme dolů, jo? Nebo tady strašně fouká. Tak. A na té haldě se daří bříze akorát. Všiml jsi, Maťo? Že tu žádný jiný strom skoro neroste, než tam má bříza? No, asi tu jiné stromečky se jim nedaří, víš, v tom kameni. Je dobrý strat, zdávejte bacha, ať nespadnete dolů. Tady ať se neskotališ dolů, bacha, jo? Není. Jezo, nejo. Ale to nějak divné, jak se prostě divně všechno. Počkej, neumím to zaostřit. Všechno. Chceš čajíček? Nejde zaostřit, jo. Ale je to dobrý čaj. A ještě také koření, víš, do punče. I hřiby tu rostou. Nebouchají tam to železo? Možná jo. Tak dobrý výlet dneska. Co? Šlo to? Je, také fára tu je, hele.